pramen, královno archandělská. To samozřejmě, že všechno bude vícem okračování, vyšší svátomba kohoštění, takže jste tady srdeční vítání. Teďka milí státí vám nabídno, vemte si vodu, nějaký kolaček a za chvíli půjdeme s vaší soškou, půjdeme průvodem, jak začne vše svátá. Takže ještě jednou díky a buďte vítáni ve strážnici.
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. Milé sestry, milí bratři, milí poutníci, milí farníci, s velkou radostí vás všechny vítám. Děkujeme Panu Bohu za nádherný den, kdy společně chceme oslávit to tajemství naší víry na nebevzetí Panny Márie. Naše opět po roce můžeme slavit strážnickou mariánskou pout. A já jsem velmi rád, že společně se všemi poutníky můžeme přivítat našeho rodáka, otce arcibiskupa Jana. A děkujeme, otče, že jste přijel k nám do Strážnice na naší pout. Vítám vás všechny, vítám krojované děti, dospělé, vítám všechny hudebníky, všechny, kteří jste přijali pozvání, abychom společně oslavili naši poutní mši svátou. Zvlášť slovo poděkování a uvítání patří milým poutníkům ze Znorov, kteří po několika deseti letech obnoví tu krásnou tradici procesí ze Znorov do Strážnice na Mariánskou pout. Jsem velmi rád a chci předat slovo našim mladým farním. Vážený otče arcibiskupe, jsme velmi rádi, že vás můžeme přivítat ve vaší rodné farnosti. Jsme rádi, že společně s vámi, s poutníky a s celým naším farním společenstvím můžeme slavit letošní strážnickou mariánskou pouť. Prosíme vás, abyste při této mši svaté pamatoval nás zde přítomné, ale také na naše nemocné, nemohoucí farníky a na všechny, kteří z různých důvodů tady dnes nemohou být. Věříme, že společná modlitba bude povzbuzením jak pro nás, tak pro vás. Otče arcibiskupe, vítejte doma. Děkuji pěkně za mé přivítání a já taky srdečně zdravím každého z vás. Děkuji vůbec za to pozvání. Mám radost z toho, že můžu dnes pouť slavit spolu s vámi. Tak nějak mě to připomíná mši svatou, tu první, kterou jsem hned posvěcený slavil tady právě před 50 lety. Pak někteří z vás tu byli, mnozí už nejsou mezi námi, kteří tu tenkrát byli. Já jsem rád, že mohu poděkovat Pánu Bohu za všechny ty dary, které ve své štědrosti dává. Ale všichni máme za co děkovat. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. A ukázala se v něm archa jeho úmluvy. Pak se objevilo na nebi veliké znamení. Žena, oděná sluncem, s měsícem pod nohama a s korunou z 12 hvězd kolem hlavy. Potom se objevilo na nebi další znamení. Veliký, ohnivě rudý drak se 7 hlavami a 10 rohy a na každé hlavě měl čelenku.
dítě bylo uchváceno do nebe k Bohu, k jeho trůnu. Žena pak uprchla na poušť, kde měla místo připravené od Boha. Tu jsem uslyšel hlasité volání v nebi. Od nynějška patří vítězství, moc a královská vláda našemu Bohu a panování jeho pomazanému. Slyšeli jsme slovo Boží. Kristus stál z mrtvých, a to jako první z těch, kteří zasnuli. Protože smrt přišla skrze člověka, přijde skrze člověka také vzkříšení mrtvých. Jako totiž pro spojení s Adamem všichni propadli smrti, tak pro své spojení s Kristem všichni budou povoláni k životu. Ale každý v tom pořadí, jakému patří. Na prvním místě je Kristus, pak ti, kteří jsou Kristovi, až přijde. Potom nastane konec, až odevzdá své království Bohu a Otci, až zlomí vládu všech možných kníh, mocností a sil. Totiž Bůh podřídil pod jeho nohy. Slyšeli jsme slovo Boží. Vešla do Zachariášova domu a pozdravila Alžbětu. Jakmile Alžběta uslyšela Marijin pozdrav, dítě se radostně pohnulo v její lůně. Alžběta byla naplněna Duchem Svatým a zvolala mocným hlasem. Požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého. Neboť zhlédnula svou nepatrnou služebnici. Od této chvíle mě budou blahoslavit všechna pokolení. Maria zůstala u Alžběty asi 3 měsíce a pak se vrátila domů. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Bohu je Kriste. Slavíme dnes na nebe vzetí Panny Marie. Svátek, který se netýká jenom Panny Marie. Svátek se týká každého z nás. Je dobře, abychom měli před očima široké souvislosti. Bůh, který z lásky stvořil svět, když viděl, že to člověk pokazil, rozhodl se, že on to napraví. A proto přichází. Ježíši Kristu, Bůh na svět jako spasitel. Ale to velké dílo záchrany nechce dělat bez člověka. A si vybere Marii
pošle k ní anděl a čeká, jestli řekne ano. Ta tomu nerozumí, přesahuje jí to, jak by mohla pochopit holka z vesnice, že se má stát matkou Mesiáše, Božího syna. Alžběta počala syna a slyšeli jsme teď o jejich setkání. Maria spěchala. Mládež si tohle slovíčko připomínala, zvlášť teď při světovém setkání mládeže v Lisabonu, kde papež kladl zvláštní důraz na to slovo spěchala. A když se ty dvě setkali, oni spolu oslavují Boha. Oni mluví o tom, co velkého Bůh dělá v jejich životě. Maria nám řekne v tom Magnifika, v té modlitbě, říká, já vím, že mě budou blahoslavit všechna pokolení. Ona ví, že bude nejslavnější ženou světa a jde sloužit. Ukazuje nám důležité věci. Umět si přiznat, co jsme od Boha dostali, přiznat, že je to Boží dár, že to není moje, abych na to byl hrdý, pyšný. A to, co jsem od Boha dostal, zavazuje k službě. Uchovávala ve svém srdci všechna ta slova, co od Ježíše slyšela. Víme, že vyprosila první zázrak v Káně Galilejské, které není někde vzdálené, říká Boží království ve vás, když vezmu Boha jako krále svého srdce. Vidí s těma druhýma, když oni jsou jiní než já. A mají jiné cíle, jiné plány, jiné nálady. Ale vidět ze sebe a být pro ty druhé, umět jim naslouchat. Teď na nebezetí nám ukazuje, jestli pro svoje spojení s Kristem všichni budou povoláni k životu, tak je jasné, že Maria, která měla nejlepší spojení s Kristem, je první v té Boží slávě. Ale pak mají následovat všichni ostatní. I pro nás je připravené nebe místo. Ano, Maria nám dnes tímto svátkem chce připomenout, čekám na každého z vás v nebeském království. Boží milosrdenství je veliké a umí odpustit všem a všechno, pokud upřímně litují a chtějí začít znovu a líp. Ale všem říkal, obraťte se. Přestaňte žít podle svých plánů a podle své tužby a zaposlouchejte se do toho, co říká Bůh. Zkuste jít podle toho. Pak máte otevřené dveře do Božího království. A jestli jsme toto objevili, pak je dobře, abychom si to nenechali pro sebe a abychom se o to uměli rozdělit. Vy jste světlo světa. A světlo se nedává pod kbelík ani pod postel, ale tak, aby všichni viděli. To znamená, nechte Boha v sobě žít, tak aby on mohl z vás vyzařovat. Z vašeho laskavého slova, z vaší ochoty, z vašeho milosrdenství. Náš blahobyt nás totiž přivedl k tomu, že jsme se příliš soustředili na sebe. A tak jsme vyrostli tak trošku, že každý chce být malý pán Bůh. Je úžasné, kolik lidí nachází vnitřní klid a svobodu třeba při adoraci. Věřím jednoho Boha, Jedno rozené syna Božího, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno.
Prosme za pokoj, mír a blaho celého světa, za spásu všech lidí a také za ty, kdo nevěří Božím příslibům. Prosme, aby Duch Svatý dal svou moudrost těm, kdo jsou odpovědní za volbu nového olomouckého arcibiskupa. Prosme za všechny obyvatele našeho města a tohoto kraje a za celé lidstvo, aby Bůh dal každému, kdo potřebuje ke spáse a sám byl všechno ve všem. Přinášíme různé srdce, které jsou symbolem nezměrné lásky k nám. Maria měla srdce čisté, nevinně dětské. My děti přinášíme svá srdíčka ve své dětské nevinnosti, prostotě a prosíme za děti na celém světě, aby si mohli hrát v míru a svá dětská srdíčka mít stále čistá. Přinášíme i toto srdce s pokorou a prosíme, ochraň nás před domýšlivostí, pýchou i nesnášenlivostí celé společnosti. Maria měla vnímavé srdce. Prosíme za všechny, kdo mají moc a vliv, dej citlivost a ohleduplnost chudým, slabým a bezmocným. Maria měla rozjímavé srdce. Přinášíme, Pane, srdce z perníku, jako poděkování za 50 let kněžské služby našeho rodáka, arcibiskupa pražského a primase českého. Maria měla také pokojné srdce, proto na její přímluvu prosíme o usmíření všech mezilidských konfliktů a válek. Maria měla i krvácející srdce. Prosíme, posiluj všechny rodiče, kteří trpí kvůli svým dětem, dej jim naději na usmíření. Maria měla srdce naplněné i všedními starostmi. Přinášíme chléb a víno. Přijmi dary z našich polí, vinohradů, jako poděkování za všechno, co dostáváme. Srdcem mendrujeme a stále po tobě toužíme.
Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi, i s tebou, duchu zrakoce, je to důstojné a spravedlivé. Jste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. I všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství, splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes. Přečíní před každým zmatkem, a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve, a podle své vůle ji naplňuj pokojem a ve tvé jednotě, nebo když ješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravme se navzájem, pozdravením pokoj. Svívoj se nad námi.
ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. 722. Několik informací ohledně dnešního programu pouti a blíží se svatek svatého Roka, takže zítra 18.30 otec Jan Mučka bude tam sloužit mši svatou. V úterý den svátnosti na nebevzetí Panny Marie nebude ve strážnici ranní, ale v 18.30 mše svatá. Pozvánka na koncerty na plakatech a po mši svaté podle starého zvyku na svátek na nebe vzetí budeme žehnat bylíny a květiny, které sebou přinesete do kostela. Pomáhání děkujeme všem družičkám, mladencům, jak ze Stražnice, tak ze Znorov. Děkujeme opět za to, že jste přišli. Tak jak otec arcibiskup říkal během promluvy, dokážeme vyjít dopředu a zapojit se a pomáhat ostatním. Za to všechno vám patří velký dík. Pán Bůh zavrát. A jak zaznělo během této liturgie, otec arcibiskup letos si připomíná 50. výročí kněžského svěcení, první mše svaté, ale také za pár dnů bude slavit 75. narozeniny, tak na závěr této eucharistie ještě pro otec arcibiskupa malý hudební dar. Strážnické bráně, stojá na ně bráne.
krásný dárek. Doufám, že já už ruchovat nebudu. Ale hezky to připomíná, ať už jdeme do jakékoliv práce, do jakékoliv činnosti, může nám to znít v uších. Bože nám pomáhaj při naší práci, při tom, co je před náma. Moje premise tady byla po dlouhé době. Hned za rok byla další, kterou měla moci vnučka, no pak přišel po pár letech taky Petr Burbas. No a říkám si, kdy to bude pokračovat. Možná to Mariánské nechme zaznít v uších, kdyby se ozvalo Boží pozvání. Pán s vámi. A když nás Kristus svěřil do dědí mateřské péče, ať stále zakoušíte její pomoc a Bůh ať vás naplní pravou duchovní radostí. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu